Tož děcka, to by tak nešlo dělat, že? Děcka, musíme jet. Barbarku, Barbar, sešitky. Napíšeme si. Děcka, Barbar, musíme zkoušet, děcka. Barbar, to by to nešlo. Das kann man sagen. Tož děcka, je středa, už se nám to šobrní, že? Tož děcka, s váma to je dneska horor, to jde hůř jak porod, že? Barbar, to z toho moc neřekl, Barbar, to nestačí, že? No, Barbar. Eine Frau hinter dem Lenkrad ist wie ein Auto ohne Fahrer. Děcka, v kompozici bude diktát. My jsme diktát nikdy nedělali. To nevadí, ale v kompozici bude. Ale bude. A nemůžeme si ho aspoň zkusit? Já nevím, však bude v kompozici. Wenn ich putze, wird mir schlecht. Tak kdo půjde? Barbar, Mirku, pojď. Nejdu. Mirko, ty zkoušený, pojď k tabuli. Jsem to ani neviděl. Takže ty to ani neskusíš, Barbar? Ne. Ale to máš za 5, Barbar. Mě to tak mrzí, Barbar. Begleiter.